Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kde se znovu věnujeme základním deskám. Základní desky nedělíme pouze podle velikosti formátu a neznamená vždycky, že větší formát byl lépe vybaven, ale výrobci usnadňují rozlišování desek i pomocí segmentace trhu. Asus nabízí základní desky ROG, což je nejvyšší herní řada, pak tam máme ROG Strix a mainstreamová herní řada TUF Gaming. Pro ostatní uživatele ale tady slouží například ještě řada Prime, a nebo potom specifická workstation značená dvojitým V a S. A pokud jste velcí kutilové, je tady alternativa Raspberry Pi, která se nazývá Asus Tinkerboard, eventuálně Tinkerboard S. Nejvyšší řadou Asus, vyloženě pro hardwareové nadšence a profesionální hráče, je řada Republic of Gamers s kratkou ROG. Tato řada vznikla v roce 2005 a to na popud mnoha hráčů a i hardwareových nadšenců, kteří vlastně žádali od Asusu nějaký krok dopředu. Protože například DFI tehdy, které ještě existovalo, tyto možnosti nabízelo. No a dneska vlastně je samotná řada ROG něčím jako Bugatti Veyron v podobě aut, čili tou topkou, co opravdu chce úplně každý. Vlastně tyto základní desky nabízejí přednastavené profily pro přetaktování procesoru, paměti, a vše pomocí jenom jednoho vlastně enteru. Zároveň tady najdeme i speciální zvukovku, lepší síťovku, vynikající napájení. No ale ne každý využije futurky pro taktování s takovým musíkem a tomu potom určitě bude stačit ROG Strix, která je kousíček pod ní. To je vyloženě pro profi hráče, pro domácí ladiče, kteří si hrajou s vodním chlazením, se vzduchovým chlazením, a využijou všechny možnosti, které tyto desky nabízejí. Mezi deskami ROG najdeme také extrémně vybavené mini ITX desky. A to nejenom po stránce, co se týče zadních portů, ale to se týče také napájení. Celá tato série, která byla takto extrémně známa a je známa, je například Maximus Impact série. Tyto desky brotily světové rekordy pod tekutým musíkem, a speciálně byly navrhované pro taktování operačních pamětí, kde se dosáhlo hodně nad 5000 MHz. Pro většinu je určená řada TUF Gaming, čili mainstreamovka, která je dostupná širokému spektru trhu. Je to pro běžné hráče a pro lidi, které nějak extrémně nezajímá přetaktování na maximální meze, ale opravdu čistě a vyloženě hry a vysoká odolnost v zátěži. No a Asus má také řadu Prime, což je vlastně série pro také mainstream, a nabízí vlastně spíš designový takový zážitek. Desky jsou většinou vyvedeny v bílo-černé barvě a tím pádem můžou být i krásné do interiéru v pěkné designové skříni. No a najdeme zde formáty od těch nejmenších Micro ATX až po EATX. Pro specialisty je tady potom řada speciální workstation, značená dvojitým VS, jak už jsem zmínil. A slouží například tam, kde chcete mít domácí server, můžete mít u některých desek podporu ECC paměti a spoustu speciálních vychytávek, více PCI Express slotů, například pro speciální výpočty pomocí grafických karet. Takže je to samozřejmě high-endová řada a ne každý využije, jak jsem řekl, více specializovaná. Maličké komplexní zařízení zvané Tinkerboard a Tinkerboard S se například od toho Raspberry Pi liší tím, že má vyšší vlastně procesorový výkon a vyšší malinko kapacitu paměti, což vlastně vám umožní, že ty aplikace budou plynulejší. Pokud se nemýlím, tak vlastně Tinkerboard S nabízí i přehrávání až 4K videa.